přáteličkové, tak je to trošku chaosek v pokojíčku. Briketka se nám trošinku pokadila, protože dostává léky a tak dále a tím, jak nekontrolovaně vylučuje, tak budeme věřit, že je to taková jednorázová záležitost. Vyškrábala se na škrabadýlko. Je to dobré znamení. Nicméně, my budeme samozřejmě hlídat, hledat, střežit prostě briketku, nespouštět z očí a máme holčičku po transfuzi krve v hluboké anémii. Ta krevní zkouška, která se dělala 2 dny po transfuzi krve, nedopadla nejhůře a nebyla úplně nejlepší. Ale vypadalo to, že kočička udržela trošku krve, jenže ono na to, aby rozbila úplně, tak ona ji může rozbit úplně hned, ale může vlastně ty krvinky zničit. Tam se uvádí, že 5-7 dní vlastně, než si z té krvičky vezme to těličko úplně všechno a nebo ji zahubí, že jo. My jsme měli Milánka v útulku, který zničil vlastně ty krvinky hned od svého dárce. Tam záleží na mnoha faktorech, co řešíme, proč řešíme, jak řešíme, kdy a co a jak, a je tam spousta otazníků. My víme, že kočička má imunitně zprostředkovanou událost, ale v tuhle chvíli, kde natáčím video, nám vyšlo zatím negativní felové onemocnění, takže hurá, felvka to není. Samotná imunitně zprostředkovaná událost takovéhle hluboké anémie je nebezpečná, může zemřít zvířátko, není to jednoduchý. A víme ale, že to není ani krevní bakterie laboratorně a čekáme na další informace. Tam mohlo být x záležitostí, x příčin a my se snažíme zjistit alespoň takové ty nejdůležitější, největší kočičí problematiku, která by tam mohla vlastně tu paseku udělat. Zatím ale fungujeme. My jsme měli ten první den po transfuzi, kočička nesmírně ožila, pak ale zeslábla zase, pak byla slabonka a pak se to tak nějak vyrovnalo. Bylo to tak jakože napůl, že nebyla úplně, že by se hrnula do výšek. No ale teď ji mám nahrnutou ve výšce, ale je taková aktivnější. Přestala blinkat, protože ona tam měla jeden den, kdy i blinkala. Není to jednoduchý. I samotná ta transfuze, když ji podáváte, v době, když ji podáváte, tak nemusí toto zvířátko zvládnout. Takže to není záviděníhodná situace. Každá další transfuze může být rizikovější a rizikovější. Samozřejmě záleží na mnoha okolnostech a tak dále. Budeme věřit v dobré. Brikinka je úžasná kočičí holka. Vy se mějte krásně. Děkujeme. Nashledanou. Ozveme se zase.